My, my se točíme pořád kolem Eliška a Damiana. Ne, já nemluvím. Ne. Počkejte, tak teď ne, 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 to, to jsem tím nakřítal. To jste se říct. zaciklili, ale. No, protože na teď koní už jsme, jsem jezdil teď pro už jsme byli, Teď už jsme byli u ZO. Ano, ale... Velmi na, úspěšného na, na, seriálu. Eliška se a Damiana jsem právě musel jezdit na koní a šermovat. A, a, a u, u Zoho jsem nemusel se učit držet aktovku s paragrafama třeba, jako právník. Takže, no, nebo učit se nosit obleky. Takže, takže Ani zase zákony jste se, se naučil, jo? Mm, naštěstí tam nebylo tolik, já mám pocit, že jsem měl snad jestli dvakrát, třikrát jsem, jsem tam citoval nějaký paragraf. A je to dobře, protože mm, si nedovedu představit, že bych měl tu profesi fakt dělat a mít to v hlavě. Mm -hmm. představit.